stály. Zříceně gotického hradu na skalatém kopci zvaném Štarkov. Na přelomu 13. a 14. století hrad založili páni z Pernštejna, hrad potom přešel do majetku Kunštátu a v 15. století náležel Cimburkům. Od nich hrad získali opět Pernštejnové a nechali ho spustnout a poprvé jako pustý se zmínil roku 1588. Na jeho západní straně areálu hradu se dochovaly zbytky okrouhlé věže, která chránila vstupní bránu. Mezi skálami se dochovaly pozůstatky hradebních zdí a na nádvoří pozůstatek cisterny. Přístup do hradu vede protesanou skálou a portálem, který původně se nalézal ve věži.